Vzdělávání na dálku je výzva. G Suite pro vzdělávání nám ho může ulehčit. Každá škola se teď může přemístit k vám domů. Díky G Suite pro vzdělávání. Bezplatné nástroje určené pro školy se postarají o sdílenou výuku. Spojuje učitele a žáky v online prostředí. Začněte se vzděláváním na dálku. Navštivte growwithgoogle.cz/proškoly a pomozte tak šířit vědomosti odkudkoliv.